Někdy je dobrý neříct vůbec nic, někdy třeba bys rád něco sdělil publiku. Dneska uvidíte pohádku, poslední pohádku, sedmou pohádku, kterou jsme natáčeli loni. Měla už vzniknout před 3 roky, ale protože jsem jako jediný z umělců, když to tak vezme, vystoupil veřejně proti umístění amerického radaru v Brdech, tak jsem byl potrestán tím, že ze zhora někteří páni rozhodli, že trošku se peníze na žádný film dávat nebudou. V novinách napsali, že jsem konfliktní režisér, paní Jákon. A že prý svým vystoupením proti radaru jsem ukázal, na jaké straně stojím. Tak se řeklo, troška peníze na žádný film nedostane. No a trvalo to 3 roky. Tady právě vám chci vysvětlit jednu věc. Volali mě z Talentmány, abych šel do poroty. Já jsem to odmít. Volali mě po druhý, odmítl jsem to po druhý. Po třetí si mě pozvali na osobní rozhovor a řekli, pane režisére, vám chybí do filmu 3,5 milionu korun. Je to tak? Je to tak. Tak my vám to doplatíme, protože no, ty jsi šikovnej chlapec. Ale chudáci tam. Takže právě na základě toho jsme se domluvili, že oni doplatili, že by mohli natočit tu pohádku, kterou uvidíte. A já jsem teda tam seděl v té porotě v Talentmány. Takže to bylo tohleto. Vyčítají ti to lidi? Ne. Tak pro mě to bylo dost překvapení, ale ty jsi byl tak milej. A bylo cítit, že nechceš potápět tam ty talenty i netalenty. Jsi byl takovej, ani skoro... Já byl takovýho hodnýho. Hodnej táta. Za zlouna byl pan Hambera, jak říká pan, jedna paní říká, pane Hambore, podepište se mi. Takže pan Hambera se jí podepsal. No a... takže já jsem byl za toho hodnýho. Když tam byli některý lidi, kteří mě jenom vyřízeným způsobem teda štvali, protože... Já bych řekl, za takhle hodnýho 3,5 klacku ještě bylo málo. No a již je napsali v Blesku, režisér troška se prodal za 3,5 milionu a já do dneška dostávám od lidí 2-3 dopisy týdně, už je tam asi stovka u nás doma. Pane Troška, já jsem tak chudá, dejte mi nějaký peníze. Jedna paní mě napsala, pane Troška, já mám hrozný dluhy, už mě vylezli na 4 miliony, halejte, bude mě stačit, když mě do Vánoc pošlete jenom 700 tisíc. Skromná baba, ne? No. To mě chodí furt dopisy. Ta má nemocný dítě, ta má nemocnou babičku, ty nemají tohle, to tamhle, to takhle, máš malej důchod, ale špatně vidí, tak špatně chodí. Prostě... Takže to je opravdu práce. Ale to máme všichni tak, kdybyste se zeptali, já vím, Lucka Bílá tenkrát taky poslala nějaké paní 30 tisíc korun před lety mnohými už. A paní napsala, no to si se moc nepředala, ty krkno jedna lakomá. Tak to byla taková sonda. A nebo ještě ti řeknu, Míša Kuklová taky poslala nějaký peníze nějaké paní. A za mě píše dopis, paní Kuklová, nezapomněla jste? Už bylo 15. další splátka už ještě nepřišla. Čestný slovo, no. Tady vidíte, jsou ty lidi, kteří pochočení. To je ta stíná stránka ty slávy. Já bych na závěr tohohle, ono bude možná ještě hezky. Na závěr bych chtěl připomenout naši společnou kamarádku, tedy ty jsi s ní pracoval daleko víc, už tušíš, kam směřuju. Byla to žena, která se nedala přehlédnout. Ale bez ní by ta česká kinematografie i televize vypadala daleko hůř. A tvoje velká kamarádka. Mimochodem, já teď narazím na to, tak jsem se Sezdendou seznámil, když jsem ho pozval kdysi do pořadu Nevájatek speciál a udělali jsme tam takový překvápko na Helenku. A teď ty. Ano, bylo to krásný, protože Helenka o tom nevěděla. A přijeli ze Slovenska ty děti, které ona podporovala, ty sloníčata. Jo. Ano, někde okolo Košic. No, až tam někde, až tam daleko byli. Takže Helenou, já jsem se znal 30 let, jsme byli opravdu výborní kamarádi. Taková, jak říkám, jedna duše ve dvou tělech, Helenka byla bezvadná, naprostej upřímnej člověk, který si nebral servítky, řekl každému na rovinu pravdu do očí. Byli lidi, kteří to vzali, kteří to nevzali a když o tom doma přemýšleli, říkají, ona ta Růžičková měla pravdu, tak potom přišli a řekli, paní Růžičková opravdu, teda měla se pravdu, jsem blbá, je to tak, jak to říkala a tak dále. Takže Helenka byla opravdu úžasná herečka, zahrála vévodkyni stejně jako bábu z Kravína. Sami dobře víte, že ta její Škopková, ta nemá chybu, byť to je Pražačka, která se narodila na Karláku v Praze, křtěná Vltavou,
ale měla obrovský pozorovací talent a všechno to od těch ženských odkoukala a pak to ve své profesi dovedla zúročit. Tak já teď řeknu to dojemný a ty pak dáš tu ťavku nakonec, protože tahle to vzpomínka má taky zajímavou poentu. My jsme zkrátka pozvali Helenku, pozvali jsme Zdenka, pak jsme věděli, že oni dva jako udělali celý program, že tam ani nemusí nikdo vejít. A pozvali jsme až od těch Košic z dětského domova, který byl výborně vedený a byli to takový děcka milí, jo, takový opravdu slušně vychovaný a talentovaný. Třeba tam byl takový cigánek štíhlej, který úžasně stepoval a tak mu zářili oči, ano, prostě showman, kež by, teď doufám, že se mu daří. Zkrátka, dobře, ty jsme měli v záloze. Představte si, ono se tenkrát, jsme byli v takovým detašovaným pracovišti, takže nikdo nevěděl, kudy se tam jede. A Helenka, to jsi jela s tebou, myslím, ne? Tak zkrátka tam jeli a říkali, prosím vás, my jsme potřebovali televizi, tady má někde studio. On říká policajt, jo, jo, to už ten druhý, už tady byl ten autobus s těma rantama. Je to takhle, takhle, takhle. A Helence to neseplo, no bodek by jí to napadlo, že z takový dálky televize se tenkrát strašně praštěla přes kapsu. No, ať tady je, no tady je, je to hodně. Vy to má opřený, tak mu pomož trošku, pojď, budem to držet taky. Zkrátka dobře, rozjeli jsme ten program a najednou já jsem tam vybalil takový plagát na ty děcka. A když jsem ten plagát odundal, tak oni tam přicházeli. Ta Helena, tak herečka samozřejmě zahraje všechno. Ona chápala, že má být dojatá, ale já do dneška věřím, že to bylo tak spontánní, že ona hodila slzu. No, 5 minut jsme jí křísili, bylo to krásný. Ona opravdu prostě se věnovala, ta dobročinnost v týhletom jejím velkým srdci, to bylo prostě daný, takže ona pečovala o dětský domov. Avšak, co se nezjistilo po létech, a to bych do nějaké. No tak já a myslím, že to ani nemusíme říkat, aby jsme to, no prostě pochopitelně ty peníze, které tam dávala, nešly všechny do služeb těch dětí. Paní ředitelka si odjela na dovolenou a to je jedno. A to je tak všude, se podívejte okolo sebe, tak vidíte sami dobře, jak to chodí s nejrůznějšími nadacemi a tak dále. Dávno, když přijedou třeba a chtějí na nějaké tyhle věci, tak já říkám, a co potřebujete? Žádný peníze, cash, nic. To dělá zlou krev. Ne. Co potřebujete, tak mi řekli, tak je jedna taková organizace, že pro ty děti ulice potřebují nějaký, já nevím, ponožky a kalhoty, svetry, košile, mikiny, trenýrky. Tak jsem šel, nakoupil jsem nejrůznější zboží, nejrůznějších velikostí, dovedl jsem jim to tam, tady to máte a jde to třetím dětem a hotovo 20. No, usmívali se kysele. Takže tak, abyste viděli. Takže ještě měli možnost toho bazaru se střelit. No to je taky možný, no. Ono to řeší, že všechno nemá v podstatě. Tak, Zdenečku, já myslím, že publikum ocení, jak jsme projeli teda bleskovým tempem, to je půl hodina a něco, celý tvůj život, plodný, ale k tomu dnešnímu filmu si se ještě nevyjádřil, necháme to nevíc, nebo ještě řekneš, aby věděli, o co jde. Tak protože jsme bohužel nedostali kopii filmu, tak já vám ten film teď odvyprávím. Byl jeden král a královna. No vy to smějete, my jsme takhle dělali srandu, tenkrát přijeli jsme do Náchoda, nebo do Jaromíra, někam tam jsme přijeli, a Šestela Zázvorková, to bylo z pekla štěstí, řekli jsme tohleto a on ten film opravdu nepřijel. Takže ty lidi tam taky seděli a tam seděl Moučka, Zázvorková, já nevím, do všechno, a povídali jsme hodinu a půl, do té 8, protože na 8 hodinu ho přivezli a od půl 6 ani ťuk. Tak ty lidi si potom znova druhý den na ten film by ho viděli, ale by udělali takový jako besedu. Film, který uvidíte, je podle na náměty pohádky Boženy Němcové, jmenuje se Čertová nevěsta. Je to pohádka, která snažili jsme se, aby opravdu byla výtvarně moc hezká. Uvidíte tam krásné kostýmy, krásné paruky, triky, krásné stavby, dekorace a tak dále. V hlavních rolích uvidíte Sabinu Laurinovou jako královnu. Všimněte si, jak ta herečka umí nosit ten kostým, jak ho umí prodat, jak si umí sednout, stoupnout, otočit se v něm, to každá taky neumí. Některá herečka, když jí dáte takovou krinolínu, tak se pohybuje v tom jako bagr v zácloně, rozumíte, jo? No, český slovo. To neumí si sednout, neumí vstát, nic a tak dále.
Sabina to umí, všimněte se na začátku, je taková scéna, když za ním přijde ta její služka, kterou hraje skvěle Bára Munzarová, a jdou dolů do podzemí, kde na ní čeká někdo, s ní chce mluvit cizinec, tak ta Sabina, když jde také od kamery dál, tak má takovejhle pas. Takovejhle pas. To je neuvěřitelné. To měla ovšem Konvalinková taky. No, ano, na konci 18. století, to je pravda. A takže... Adel ještě nevyčila. Ano, rozvrkočená, že jo, celá to. Ale takže opravdu to byla velice příjemná práce. Uvidíte tam čertův mlýn. Tu dekoraci jsme postavili u Bechyně, takzvané židově strouze. A představte si, jen jsme to dotočili. Za dva dny přišly ty záplavy, které se už taky dneska hlásí v rádiu, že v noci odplavete, tak za dva dny přišla potopa, v těch jižních Čechách taky, a tou roklí se prohnala tam, kde pořád teklo 20 cm vody maximálně, tak se tam prohnala 3-metrová vlna a mlýn nám spláchla a do dneška plave někde v Orlické přehradě. Ty prkna, všechno nám to uplavalo. My jsme akorát nemuseli nic uklízet, takže to bylo fajn, to bylo bezvadný. A další fot vám řeknu ještě jeden, tak jako abyste viděli, co se všechno stane při natáčení, na to si musím stoupnout. Je scéna, kdy se chystá královna, král, dvorní dámy, celý dvůr, že půjdou teda nastoupí k plesu princezny Štěpánky, která má slavit 18. Ano, 18. A v tom saloně stojí královna v červeném, Sabina, princezna, 10 dvorních dám, byl tam štáb. A teďkom přivítla bosa. Kde se vzala? Tu se vzala, přivítla bosa. A tej královně, přímo k tej Sabině Laurinový, a tady za ten výstřih, který byl dost tak jako fest, tam jí zapadla a píchala a bodala. Tak křičela, pištěla, samozřejmě, teď než ta vinda, ta bosa, my ji lovili, ta padala, tady, jak to řekne, do mezikozí spadla, jo, rozumíte? Takže, a padala furt níž, a furt bodala, píchala, Sabina teda, ta se málem kácela v mdlobách, protože někdo je alergický na bosí nebo včelí píchnutí, no tak jsme nevěděli, jak to máme zachránit, tak asi ten přiběh udělal. A tu bosu tam ubil! Zabil a honem přinesli štamprdle, dali té Sabině, aby se zpamatovala. Dokončili jsme ten záběr, kdy ona podá ruku svému muži, králi, vycházejí ze záběru a v tom momentě už jí narostl třetí prso tady. Takže tady vidíte, i takovýhle věci se stanou během natáčení, protože opravdu nikdy nevíte, co kde koho čeká a nemineš, jo. Natáčení bylo velice příjemné, natáčeli jsme ty záběry v přírodě v těch jižních Čechách. Zámek královský byl složen ze dvou zámků. Exteriér, to znamená venkovní scény na nádvoří, okolo zámku, před zámkem, na terasách a parku, tak to je jihomoravský zámek Buchlovice, který vám doporučuji, když půjdete na výlet, se tam jíte podívat, to je opravdu nádherný. A vnitřky, salon, ložnice, a tak dále, jsou zase v severočeském zámku Ploskovice, ten sál a tak dále. Takže takhle jsme natáčeli právě tento film. Musím se pochlubit, protože ty kritici to nenapíšou, to jsou pěkný kurvy, tak já to řeknu. Před měsícem jsem se vrátil z 3. mezinárodního filmového festivalu rodinného filmu z Ruska, byl jsem až na Volze, dole v Ulianovsku. A dostal jsem krásnou cenu, která zní za rytířství, kterým vrátil dětem a společnosti krásu klasické pohádky. Opravdu to tam měla obrovský úspěch.